Yes. Tak to je. Okay. No. Počkejte, někdo na věci. Ještě přiletěj. Tamhle koukej. Tamhle? Tamhle. Tamhle? Kde to je? Jo, tady. Ne, já mám Lidl baterku. A je Schabr má lopatu. Chceš baterku, Pixon? Já nevím. A nepleskej s tím. Jo, Gčkem, Já už jsem s tím Gčkem. bacil erziče, já chci praštit znova. Ne, já ti dám baterku, jestli chceš. Za Jak lopatu. vyhodím lopatu do píči. Gčkem. A teď máš baterku. A levým si to zapínáš. A hlídej si, ona se ti vybíjí, když ji máš zapnou, máš to tam nahoře vlevo. A jdeme sbírat, pojď za náma. Je tady dovnitř. Nice. Když tak Pixon. Jsi tu? Jsi to ty? A tam Leinas. Tohle je Pixon? Co? Jo, když tak pravým, Počkej, když what? klikneš, tak jakoby skanneš a v určitém rádiusu ti to ukáže, jestli tady jsou nějaký itemy nebo i potvory, no. Tady hovno. To je zrovna ono. Anzi? Oh shit. Anzi? Ty máš taky lopatu. Taková úderná četa. No já si došel tady podívat, ale... Oh shit. To je nic není. To je nic není dole. Už mám takový pocit, že Anzi je mrtvej. Mám nějakou hračku. Nice, tak to jdem Big zpátky. Bolt. Yes. To pak prodáme. Pak vezmeme do lodi a prodáme to. Anzi musel někde tady ještě dopředu, vole. Kam šel? Ty tady musíš inventář projíždět kolečkem, jo? Tam je nějaká ominous music. Ale klíč. Aha. Piče, už nese nějaký, vole... Zase trošku taky. Ty vole, je živej. A tam je něco červeného. To je exit, ne? To je fire exit. Je tam mina, kluci, někde. Pozor. Jdu. To je jasný, nic není.
Ty ale na této první mapě toho moc není. Hoši, jsem elektrikář. Něco jsem vypnul. Světla. Možná si dám vypnout světlo teďka. A tohle? Ne, teď... Jo, No, dobrý, to dobrý, jsou- Vítko, dobrý. A tohle? Baterku Ne, to tak- si. Ty Andří už to tam dones. Čus? Hele, reaktor. Ty někde je slyšet ta mina. Tam napravo. Beru reaktor. OK, jdem zpátky. Tyjo, tady není moc mobek, tady to je úplně... Tady je zamčeno, ty jsi našel ten klíč, ne? Můžeme to otevřít, no. Jo, a jo? Jo. No tady ne, že to je druhá strana toho reaktoru. Jo. Já myslím si, že ne, ale... Můžeme to zkusit, no. Jo, já no. Jo. Kudy zpátky? Tudy, jak jdeš nějako. Jo, našel jsem minu. Můžu ji vzít? No, radši ne. Hlavně do ní nebouchej. Jo, já už nemám lopatu. Jsme šli dolů? Předtím. Já nevím právě. Hlavně já za chvilku jsem bez baterky, mám tak jednu Co to- čtvrtinu, třetinu. Jo, to byly nějaký dveře. Tady je slepá. Ok, jak to bude zpátky asi. Dolů! Pomoc, já nemám staminu. Hele, stop signa tady je. Mám zmlátit? Nemlátit. Tím můžeš mlátit, když dáš levý. Esič! Já jsem one shot, vole. Našel jsem plech. Tady jsme nebyli, vole, ještě. Uaaaa! Má to na hlavě, Peťo! kámo. Počkej, já budu zachránit. Nemám majznout. Kde? Kde seš, Péťo? No v té místnosti asi. Jo. Tady je ten... Nice. A teď dostane T-back, kunda, vole. Akorát mě sežrala ty temy asi, čupka. Ne, tady jsem to postrácel. Dobrý. Ještě, že mě napadlo tě zachránit, jo. OK, musíme najít co si zpátky. Proč mám to scrollování v obráceně do píči? No, to mě taky strol, no. To nejde úplně. Tady je ten pavouk, no, vole. Ne, tam to jsme šli už pryč. Ale bacha, nestopej do Tak těch jsem psal pavouků. tady pavoučiny, vole. No a co s tím? Když do ní šlápneš, tak pavouk... Já myslím, že tady je ten pavouk. Asi jaký myslím, Někde. vole. Ty pičo, ale kudy máme jít? Tady. Tady je Andy, OK. šulíni. Ty, já jsem myslel, že Peťo, o tebe vole spadlo na hlavu, vole, slimák za vlkem. Jo, vole, tyhle ty hrdinové, vole, začaly zdrhat. Já jsem zapomněl, že mám lopatu u sebe. V čem mě začal cumlat, ty vole, jsem nic neviděl. Kamery, vole. Říkám, kluci, mám na sebe slimáka. Šlimák. Šlimák. Nic. Měli bychom podle mě na nějakou zábavnější planetu. Abychom to... Počkej. Oh, co je to velký?
Kamo? Zavři. No nic. Ty pičo. Nebudem to zjišťovat. Já myslel, že na téhle první nejsou vdaci ty mobky. No by the way, jedničkou můžeš tancovat, pixel. A dvojkou můžeš ukazovat. Já. The laziest. Yes. Počkej, tak vybereme nějakou planetu jinou, no. Máme 2 dny. Ty, snažíš se víc. Tak můžeme jít na... Hej, Novou, no. you. Je violated the law. Ukaž, co je ve storu. Furt to stejný. Chtěl bych to lepší baterky. No, nemáme prachy. To bychom to museli prodat. Jo, vlastně to musíme prodat. A mohli bychom teoreticky, jestli už máme na tu kvotu. Jakože bychom to prodali. Máme, ale... Pak bychom to nemohli ztratit, že jo už. Okay. Vystupuju. Vstupujem. Tak jo. OK, jdeme vchodu. Tak jo, já jdu s tebou, PK. Kde je vchod? Jak to poznáš? Tudy za mnou. Ano, když pak skenuješ, tak by ti to mělo ukázat, ale... No tady se to blbě hledá, my už jsme tady byli. No počkej, je tu ta planeta. Máme to, jo. Jo, už to vidím. Ne? Peťo ušel dovnitř? My jste to nechali. My jste to nechali venku, vole. Peťo? Ale ono, já jsem vevnitř. Ne, aha, ty už jsi vnitř? Okay. Já jsem přišel brouka, vole. Já taky. Mám plný ruce, tady u mě je nějaká kyselina. Počkej. Já jsem se dobu svítil baterkou, kurva. Démon! Je tam démon. Kde? Vevnitř. Narazil jsem na něj trošku. Okay. Na koho? Mám ho i vyřešit? Byl tam démon, no. Já nevím, jestli se rozběhnul za náma. Byl tam rovně, no, jak jdete. Tam rovně. Pojď tam, Mers. Tady je mlha, akorát. No, ty, pojď. Piš to. No! Peťo? Uní! Já jsem se lek. Tam tudy najdu. Na nic jdu sem. Já taky. Já taky. Máte? Jo. Jo, dobrý, tak tady jsme vůbec nemuseli ale přeskakovat. Jo. Tady je nějaký emergency výstup. Jo. Ale ne špatně umístěnej tenhle zrovna, no. Tyjo, my tam asi budeme muset. Jdem ho zmlátit? Ahoj, Janzi. Kamo. Kamo, ale ta pára určitě půjde jednou na PK. čípku. Dobrý. Dobrý, Ne!
A tam je i ta... Tam je i ta... Nepůjde ta pára vypnout na těch pojistkách? Bude asi. Myslím si, že... On tam stojí uprostřed té mlhy, ono to jsem se někam ale posral. Ale proč po nás? OK, já jdu tu. Moc má. Dobrá. Mrtku! Mrtku! Tyhle, tady je si něco. Ale pak když crouchuješ pixel, tak oni si tě mají menší šanci všimnout. Ale jako... Tady nic není, tady jsme to vybírali, tady byly ty okurky. Jo, takhle. Hele, tady je ta pojistka, kámo, tak můžeme zkusit něco vyhulit. Já nevím, jestli to vypne. Oni totiž na tu mlhu tam jsou takový kohoutky a ty musíš zavřít. Ale já ne... To je nějaký odsávání asi. A ty všechno dělá to samý. Nevím. Se mám mrknout. Hoši. Hoši. Dobře. Ne, tady je ta pružina vymrdaná. Ne, ona se sekala Anzího. Co Já teď? musí... Patyku, Jo. máš lopatu? Na to se musíš koukat. Já mám lopatu, ale podle mě tohle nepůjde zabít. Počkej, a jak Je co to- mám dělat jako? Jo, dobrý, už jsem ho zabil. Musíme vzít tělo aspoň. Mám Vezmi ho. tělo. Koukej se, já to odtáhnu něco Jo. zpátky. Jo. Hej, zkusím zabít. Nejde. Nejde zabít. Já se koukám se. Ah!
Rank S, easy. Péťo, já se hrozně omlouvám. No. Ono se Ty tam na mě pičo, něco vole, já jsem rozeběhlo ze posral. strany. Ono se něco na mě rozeběhlo ze strany. ta pružina. Že mě Jo, rozběhla ta jo, pružina. jo. Rozprdal ti tam pružina, ale on ti tam ponechal, on nekam stojí tý hovno, vole. Ne, já jsem se na milisekundu prostě otočil pryč a ona tě prostě šminknula, no. No já jsem se dosral, ty vole, no. Byl unlucky. A to je Já jsem tam ravný, no. sbíral Za ten tvoje smrt. flashlight, ty vole. Ale ona ta pružina se nepůjde zabít. Ta pružina se nepůjde zabít. Třeba aspoň baterku, máme něco? My nemáme peníze na to. Jo, takhle. No. Jo, pak koupíme, no, až to půjdeme odevzdat. Hlavně, aby vždycky jeden přežil, no, prostě abychom nestratili ten náklad. Ozvěna. Je to nějaký full damage? Jo. 160. Okay, jdu na to. Jo. Ty piče, já si bojím. Počkej, Hanzi, jedu za tebou. A jdu s lopatou. Já se kouknout sem. Tady jsou všude pozavíraný dveře. Chábři. My tady Stejně stealth mission a chábři. Ale tady jsou otevřený. Ale nic tady není. Kurva. Ty piči, tady něco chrochtalo. Mám nějakou hračku další. Hele, yes. No dobrý, tak čím byl. Ne, Tak koukej, hodně co odneseme. to jsme dali tomu správný, voda. Péťo! Kam se leze ven? Musíš zatroubit. Cože? Říkal, že jde na zápas. A už asi co to bylo, vole. Tady nic není. Já tam jdu dát tyhle píva. A nevím kudy zpátky. Oh. Chábři. Chábr. To už je musí být ta vaše prostřední místnost, ne? Asi jo. Ty seš kokot. Když tak ty věci vždycky házejí ven, tady jakoby, že vyjdeš a... Hned. OK, kam jdem? Nevím, tudy. Tady nic není, tady je právě slepá. Ne? Aha, Pičo, tak já jsem si nevšiml tady ty ručky možná. Jo, ne, je to slepý, jsem si to myslel. ok. Tady A jdu dole. nahoře to je, myslím, taky slepý. Tady jsem taky byl. Jo, tady nic taky není. Hele, pojistky. Tady je klíč dole.
Nic, tady už někdo byl asi. OK. Vždycky tohle je nejvíc prostě, mně přijde uprostřed, i když teďka taky ne. Tam dám ten klíč ven. Zlej máme, jo? Zatím nic moc. Kurva. Peťo? No. Kde seš? Někde v hovnech je tady pavouček. Jo, on je v té místnosti, tam jak jsme byli. No tam vpravo. Jdu ti pomoct! Pojď ho, běž ho bacit. Utíkej! Mám lopatu. Dobrý, je tam On umí otvírat dveře, on umí otvírat dveře. On umí... Tak jdem do piči. Čekaj, já ho plesknu. Možná. Oh shit. A jo, ty kokos. Oh shit, oh on shit, umí oh shit, oh otvírat shit, oh dveře. shit. Ne, vy čuráci, kam jdete? Tudy. Východu. Pojď. A kde Anzí? No asi mrtvej. Tak vezmeme zatím ty věci, pojď pober nějaké Vezmeme věci do bejsky. Ne, tenhle trumpeta. Chceš jí? Ne? Ne. Kurva, nejde slíst? Už. Jo, tady můžeš zrovna seskočit, tady ti to nedá, ale... Je bacha pak v noci, když už je třeba 6 PM a víc, tak pak tady jsou ty mobky, jak jsi viděl, tam pak byly ty velký sráčové, tak... Tady pak jsou taky mobky, no. Piče, ten čas tady letí kurevsky. Rychle! Jo. Ono musíš tou lodí odletět do půlnoci. Volánzi je živej. Fakt? A jo, on je tady. Nice. Ty pičo. Kdybyste viděli, co všechno jsem zažil, vole. Já se tady nemám jak mutnout, vole, na té hře. Já jsem toho přines, vole, jak straček, vole, ale... Ale ty Nice. píče, nebylo šílený, vole. Hele, ta stop sign. Jo, to váží mrtě. Myslíte, že dává víc damage než lopata? Nechci to vědět. OK. Ještě máme jeden Někdo den, čapal, jo. no? Ještě to můžeme pobrat. Ne, to byl den. Aha. Mě. Jo, tak teďka to půjdem prodat. Ještě máme dárek jeden tady. Teďka je Péťa ten zelenáč. scrap metal and other goods. You have 0 days left to meet the profit order. You can use the terminal to route the autopilot to the company. Bouchni, Šáňo. Ne. Tady si dáme jednu. Dobrý flashbang. To je tak dobrý na nějaký monstrum. Jo. Teď bouchnu ty okurky. To je podle mě obří hovno. Dal bych si. vole. Tu. OK. Jdeme prodávat. We love the company. The company. Ne!
Kamo. Dej si to tam sám, vole. Baterky by se hodily, kábr. Nejde prodávat. Ne, počkej, ztratíme peníze. To už asi ne, není, tady ještě ta nějaká píčusovina. Jo. Ještě to nevzalo ten věcík. To vezme Tak za chvíli. dinkni, jednou. Jo, dobrý. Dobrý, můžem. Ty vole. Musí koupit Pay, baterky vole. určitě. Jo no. Jo, už to objednávám. Nice. Jo, ty vole, ve 4 to jde dobře, no. Jako 711, ty piču. No, jen co? Já jsem teďka na tom, já jsem teďka na výpok. A jdem si pro baterky. Jo, vzali jste Péťovi? Jo. Mám. Já? Tady. Do kolik máme vysílače? Kolky. 2 jsem objednal. Jo, OK. A ještě by mělo přijít tyhle něco, si myslím? Počkej, já jsem zapomněl na důležitou Já věc. se nebudu brát volky, já se vezmu lopatu. No já vím, právě kvůli tomu jsem jich objednával míň. Yes. A Péťo, ty máš. Tady jdem bez Erzy, jo, tady je Erz. To prodáme, ne? Nebo k čemu to tady budu držet? Jo, to se to No, tak můžeš můžeme, prodat, no. klidně. A nebo můžeš bejtit monstra na sebe. Co to nesežere. Tento! Máš už se zvonit asi, no. Pičo! Ne, Jo. OK, jedem. Let's go. Jo, tady si pak nabíjíš elektronické věci. Dixon. Hanzi je teďka klasický občan Josefova, ty vole. Můžu to odstartovat? Jo. Ten movement hlavy udělali fakt superově. Tady Čili jsme ještě dostali, vole, overtime bodu.